Tak jsme na začátku pátého traileru dnešního utkání mezi hostujícím Startem Praha a domácími Čelákovicemi. Aktuálně proměnil Jakub Kaudy svůj útok a následně uvedl balon do hry. Michal Bareš proměňuje svůj první útok a je srovnáno 1-1. Radek Šafr potvrdil, že fandění domácích fanoušků je jako balzám pro hráče a proměňuje svůj útok ve dvojku. Následně úspěšná hostující dvojice a je srovnáno v prvním setu k vložení dvojic. A Jakub Kaudy namířil svůj servis do autu. Čelákovice vedou 3-2. David Tuma si se svou rolí poradil, proměňuje, srovnává na 3-3. Potvrdili čtvrtý bod domácího týmu. Domácí dvojice vede 4-3. Tak skoro se průběžně přelévá na obě strany. Aktuálně 4-4 v úvodním setu vložených dvojic. David Tuma, jeho úspěšný blok. Hosté ze startu vedou 5-4. Pro tentokrát Radek Šafr úspěšný. Jsme v polovině prvního setu, skoro vyrovnané 5-5. Otřel opásku a míč vypadl mimo hřiště. Profituje z toho hostující sestava, vede 6-5. Zápětí Michal Bareš proměňuje z druhé a srovnává skóre na 6-6. Tak nejprve to vypadalo, že si Michal Bareš půjčil nohy od Vojty Holase. První obranný zákrok zvládnul. V druhém a následném už byli hráči startu úspěšnější. Aktuálně vedou v úvodním setu 7-6. Dvojic 7-6.
Tak tyto hráči Čelákovič zvládli téměř podle učebnice. Radek Šafr uklidil míč mimo dosah hostující dvojice. A je opět srovnáno 7-7. Naprosto precizně zvládnuto od domácí sestavy, od obraných zákroků po útočné, všechno na jedničku, Čelákovice se ujímají vedení 8-7. Tak úspěšnou hru domácí dvojice utunuli hosté timeoutem. Jsme zpět ve hře. A Radek Šafr jeho podání. Útočí David Tuma. Jeho útok úspěšný. Jsme na stavu 8-8 a je před námi koncovka prvního setu. Úvodního setu vložených dvojic. Podává David Tuma. Tak bohužel neúspěšné zakončení domácí dvojice a jsou tu dva setboly pro hostující Start Praha na útoku a Radek Šafr. Tentokrát Radek Šafr úspěšný. A je tu timeout domácího týmu. Jsme zpět ve hře v koncovce úvodního setu vložených dvojic 9-9 podává Michal Bareš. Téměř se zdálo všechno růžové, bohužel a Michalu Barešovi se nepovedlo zakončit. A domácí dvojice prohrává první set poměrem 9-10. Tak trenéři udělí nezbytné pokyny. Hráči vymění své strany. A my budeme sledovat další díl dnešního extraligového utkání mezi hostujícími Startem Praha a domácími Čelákovicemi. Aktuálně a vložené dvojice. A v první výměně úspěšnější hostující sestava
druhý set uložených dvojic a hosté vedou 1-0. Míč se lehce otřel opásku a Jakub Klaudy už nedokázal ho skrotit natolik, aby se pokračovalo ve hře. Je srovnáno 1-1. David Tuma v tiskomíči příliš energie a ten zamířil do autu. Domácí dvojice se ujímá vedení 2-1. Fantastické precizní zakončení v podání domácí sestavy. Domácí vedou 4-1, hostující trenér na to reaguje timeoutem a budeme opět svědky za chvíli druhého setu vložených dvojic. Jsme zpět ve hře druhého setu vložených dvojic. Míč uvedl do hry Michal Bareš. A následný útok Davida Tumy míří do autu. Domácí dvojice odskakuje na 4-bodový rozdíl a vede 5-1. Po nepříliš povedené mezihře hostující dvojice navyšuje skóre domácí tým, jde 6-1. Hostující trenér reaguje střídáním Jakuba Klaudy. Jakuba Klaudy nahradil Michal Lorenz. Střídání úspěšné, Michal Lorenz na poprvé svůj útok proměňuje a koriguje stav druhého setu vložených dvojic na 2-6 z pohledu podávajícího Davida Tumy. Radek Šafr potvrdil svůj přehled, vytlouká blok Michala Lorence a Čelákovice vedou 7-2. A opět nepříliš kvalitní mezihra přináší ovoce pro domácí tým. Čelákovická sestava vede 8-2. Thank you.
Tak skvělé představení podání obou hráčů Čelákovických. Bohužel dotek sítě Radka Šafra znamená korekci skóre 3-8 z pohledu startu Praha. Přiriskované podání Davida Tumy a je tu luxusní náskok v druhém setu. Domácí sestava je 9-3. Jestli jsem dobře zaregistroval, tak je tu time domácího týmu. Zakončili timeout, jsme zpět v koncovce druhého setu, domácí vedou poměrně luxusním náskokem 9-3. Do hry se podíval i Adam Fodor. Promixovala se i hostující sestava, Davida Tumu nahradil Jakub Klaudy, který se vrátil zpět do sestavy, takže i nový hráč Čelákovické sestavě si ochutnal svoji roli na útoku, kterou zvládnul. Jako v předchozích zápasech je skóre na sety srovnané 1-1. I v tomto utkání vložený dvojec bude rozhodovat třetí set, který, jak všichni jistě víte, začíná od stavu 5-5. Uvidíme, zda trenéři pošlou na hřiště původní sestavy. Tak je to tak, jak jsem předjímal, na straně startu Praha Jakub Klaudy a David Tuma, na straně domácího týmu Michal Bareš, zvaný Bary, a Radek Šafr, zvaný Porky. Důležité povzbuzování domácích diváků představil Radek Šafr. První bod rozhodujícího třetího setu, vložený dvojic. K dokonalosti Michala Bareše chybělo jen proměnění jeho útoku, protože předvedl své schopnosti v obraně. To se už nepovedlo proměnit svou smeč, zatím je stav 6-6. Sestavu
Hosté vedou rozhodujícím setu vložený dvojic 7-6. Tak já doufám, že trubky dobře. Narysovali domácí sestavě. Výborně zakončeno. Michal Bareš proměňuje skore rozhodujícího třetího setu 7-7. Na podání čelákovický hráč. Výborná práce Michala Bareše. Ústí osmý bod Čelákovice v třetím rozhodujícím setu vedou 8-7. Vypadá to timeout hostujícího trenéra. Pokyny trenérů a míříme do koncovky třetího rozhodujícího setu. Vložený dvojic podává Michal Bareš. A David Tuma si se svojí roli poradil, proměňuje srovnáno 8-8. Mezi hráče startu Praha zakončil Michal Bareš svůj útok. Neznamená to nic jiného než devátý bod na kontě domácích Čelákovic. Třetí rozhodující set. Dva matchboly pro domácí tým, který vede 9-8. Radka Šafra střídá Adam Fodor. Krátká epizoda Adama Fodora končí, na hřiště se vrací Radek Šafr. Míč bude do hry hostující Jakub Kaudy. Domácí hráči to zvládli s velkou grácí. Michal Bareš nejprve servis příjmu, Radek Šafr to svoji hrávku narysoval a pak už celé dílo. Michal Bareš dokončil svým desátým bodem pro Čelákovice. V utkání vložených dvojic vítězí Čelákovice 2-1 na sety. Čelákovická sestava připisuje čtvrtý bod na své konto a v dnešním vzájemném utkání se startem Praha vede.